Tak prosím, kdo je vítězem? Congratulations, the winner is 5M. Firma 5M, blahopřejeme. Pánové, pojďte prosím na pódium. Pojďte prosím na pódium. To je Vodafone firma roku 2010, firma 5M. Inzertní celostrana v deníku Hospodářské noviny zdarma, od Vodafonu mobilní kancelář v hodnotě 60 000, od Raiffeisenbank slevu v hodnotě 50 000 na poskytované služby a na půl roku od Škoda Auto za půjčení Škody Superb. To získávají také ve firmě 5M, kromě dobrého pocitu. Tak prosím, blahopřejeme, máte slovo. Směle do toho a o něco blíže k mikrofonu, i vám to musím říct. Tak jako ostatní děkovali, tak já bych chtěl taky poděkovat, ale předem bych chtěl poděkovat těm, kdo tu soutěž vymysleli a kdo ji organizují, protože organizovat něco takového pro malé a střední podnikatele je strašně důležité. Není dobrý jenom ten, kdo je velký, tak jak se to prezentuje velice často, a je potřeba dát příklad těm, kteří začínají a u těch velkých si ho nemůžou vzít, takže nebojte se, začněte a ze skromných začátků můžete dospět až k dobrým výsledkům. Blahopřejeme. Blahopřejeme, děkujeme. Firma 5M, to je vítěz, dámy a pánové. Milí přátelé, dámy a pánové, ceny Hospodářských novin, zlaté stránky CZ Živnostník roku 2010 a Vodafone firma roku 2010 už znají své vítěze. Věřím, že jsou ve správných rukou. Podle intenzity vašeho potlesku bych soudil, že ano. Ostatní, no tak hold, někdo musí vyhrát samozřejmě.